Já vás zdravím z Ypsilonky, kde jsem po dlouhý době, myslím tak po 20 dnech poprvé, a z toho prostého důvodu, že jsme se rozhodli a díky firmě Vero, která nám to tady, když to řeknu blbě, vystříká zadarmo, tak budeme nanášet do divadla, na jeviště, do hlediště, do zákulisí a samozřejmě i do šaten polymerovou dezinfekci. No a já vám ukážu, jak to probíhá a že jakmile otevřeme, tak díky tomu k nám budete moci hned na první představení. Jsme teď na jevišti v Ypsilonce, vedle mě sedí pan Jaroslav Duriš. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, Jardo. Tak prostě řekni mi, co se to tady vlastně děje, čím nám pomůžete v tom prostoru, protože to je super věc. Tak vzhledem k tomu, jaká je doba a jaký hrozby koronavir přináší, a vlastně my máme v rámci našeho portfolia takzvanou polymerovou dezinfekci, což je bezchlorová chemie, která dezinfikuje stejně jako jakákoliv jiná chemie, akorát neobsahuje chlor, neobsahuje alkohol, ani ozon, čili žádný jedy. Je to naprosto nezávadný a ještě navíc to je obrovský plus, to vydrží až 3 týdny, zatímco chlor vyprchá během 20 minut. Takže když za 3 týdny tady ještě pořád nebudou diváci, tak se domluvíme a přijdete znova. Abychom vlastně byli připraveni na to, jak se to spustí, aby diváci mohli přijít. Čili můžou okamžitě nastoupit, nebudou se tady muset ničeho bát. Určitě ne, je to, ten výsledek je standardní jako u jakýkoliv jiný dezinfekce, akorát další. A kde všude se dá ta polymerová dezinfekce použít? Ale v podstatě všude, protože my už dneska děláme třeba vozidla dopravního chodníku, nebo školy, nemocnice, důchoďáky, a jiný podobné instituce, firmy samozřejmě, potravinářské provozy. Vzhledem k tomu, že to má právě atest nezávadnosti, že to není zdravý, škodlivý, tak se to dá použít víceméně všude. Na jakých stránkách si vás můžou najít? Na stránkách firmy Vero. Vero Energy. www.veroenergy.eu. Můžete mít čistý i svůj vlastní prostor. Ypsilonka, první divadlo, který je čistý. Když mi dáš pas, po dlouhé noci přijde rozhodnění. Když mi dáš pas, to naše asi všechno změní. Tak jsem se v autě třikrát zakuckal a stejnou zkušenost mám i já. Řekli jsme si, že to tak nejde dál. Když mi dáš pas, když mi dáš pas, tak řekneme, že nám to jedno není. Když mi dáš pas, když mi dáš... Tak takovýmhle způsobem nám zcela zdarma společnost Vero Energy polymerovou dezinfekcí vyčistila Ypsilonku. Já moc děkuju Vero Energy, že jsme první čistý divadlo v republice, protože vy jste nám to divadlo vysterilizovali. Já chci vám za to strašně moc poděkovat, protože já tam nanosil takový svinstva za tu dobu, co tam hraju. A ještě vám musím říct, že hlavně mám jenom pocit, aby jak zase začneme hrát, kdo ví, kdy to bude, aby zase ty výkony nebyly příliš sterilní, no. Ale s tím budeme muset už si mi nějak jako se stotožnit, to už budeme muset nějak řešit my. Ještě jednou veliký díky, jo. Mě už sterilizovali dávno, ale to už... Když mi dáš pas, tak zatáhne se díra ozonová. Hrozně málo, dva mohou často víc než jeden být, tři budou určitě víc než dva, a čtyři bez pochyby víc než tři. Když mi dáš.